but we can all agree that we are close as close can be. Ahoj, vítám vás u dnešního vlogu. Momentálně máme sobotu, nevím kolikátýho, to je jedno, sobotu. A teď se oblíkáme a chystáme se jet Maxince nechat píchnout ouška, konečně. My jsme už ho chtěli jít někdy, no ještě před prázdninama. To jsme pak odvolávali, během prázdnin to nešlo, takže až teďkon. Hrozně se na to těším, hrozně jsem zvědavá, jak bude vypadat. Ono přece jen ty náušnice změní tak jako vzhled. Už to bude konečně pořádná holčička. No jinak mě teda včera trhali ten zub. A musím říct, že jako jsem se fakt jako bála tolik zbytečně. Takže pokud to někoho z vás čeká, což vím, že jo, protože jste mi docela hodně lidí z vás psalo, tak to trhání jako fakt mě to opíchali asi na čtyřikrát. Dokud fakt jsme si nebyli jistý, že to necítím vůbec, tak nezačínala, byla hrozně super ta zubařka, celkově jsem s ní hrozně moc spokojená a celkově to trhání i s nějakýma pauzama trvalo asi 10 minut. On pak nechtěl vůbec pustit jeden kořen a mě se pak začala ještě pěkně motat hlava, takže mě tam jako různě jako máčili čelo a tak. No ale jako vůbec to nebolelo, fakt ne. Ani to nebylo nějak extra jako nepříjemný, že bych cítila takový tlak, jak mi hodně lidí z vás psalo. Ani to ne. Prostě fakt jediný, co tak mi tam prostě takhle jako vyklala, tak to nebylo jako příjemný, spíš ta asi ta představa. Ale jinak super. Celkově teda jako včera to už přišlo k sobě, to jako bolelo. Ne, že ne, ale nebylo to nic extra hroznýho. Docela i dobře mluvím. Cítím to, jako bolí to, ale mám aulin. Takže se to dá zvládnout, noc byla úplně perfektní. Aurinka je na víkend u babičky, takže já jsem tady spala sama a spala jsem podle mě úplně bez zbuzení, což se mi nestalo nevím kolik měsíců, jako. Takže úplná paráda. Já tady teď akorát balíčkovala kousátka, co jste si objednali. Tady dělám nějaký další a hodně z vás mi psalo po minulý ukázce toho, že to dělám. Takže fakt stačí napsat na Instagram nebo na Facebook a vymyslíme nějaký design. Nebo řeknete třeba barvičky, já vám to nějak to prostě navrhnu a řeknete jo, ne, zkusíme něco vymyslet a tak. Už je to teda dost vybraný, ale mě by měla dorazit zase během třeba 14 dnů další várka materiálu. Ale i tak ještě furt tady mám nějaký kousky, takže když tak napište. Já teď teda musím jít zbudit vedle Maxinku, protože musím ji ublíknout a musíme už vyrazit. No a půjčili jsme si i autosedačku a můžeme teda vyrazit. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care cause I am on my way. Up and I won't stop, I won't slow. On my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop. It is my time. Cause I know what it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way. I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. I'm strolling down the street with all of my favorite songs on repeat. I'm dancing through. Everything's about to come my way. And I don't care if you spill coffee on me or if the sky is gray or blue. No, I don't care cause I am on my way up. And I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. Cause I know what it's like to be broke, yeah. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way up.
doma. A teďka vám udělá hol. Počkej, já půjdu asi opačně, ty jako, jsi černej. Lásko, to nepomůže. Jo, takhle jsi méně černej. A teď jenom to máš. Není tam, nebojím. Hol, jak jsi to dělala ty? No jo, takhle no. To je na jiný kanál zase. Tak ukaž, co jsme koupili, táto. Tohle, na balkón. Zástěnu, zatím na jeden balkón a vyzkoušíme to. Potom světlo tamhle do kuchyně, protože tam je tma. Kuchyně. Jo. Vejdete tam? Pak jsme koupili... To jo, to se mi líbí, no, ten obal velký. Pak jsme koupili dvě žárovky ledky, protože přijde zima a my budeme furt svítit, tak ať neplatíme bambilion peněz. A to je všechno? Ne. Jo, hřebíčky na obrázky, protože teďka se do toho pustí a mohlo by je konečně dokončit. Nevím, jestli mě slyšíte přes to rozbalování, ale snad jo. A jo, a to je pak dezinfekce na ty ouška a já vám pak povím, jaký to bylo. Takže před a po. A co to je za brouky? Jo, ty jsou, já jsem koukala, že ty jsou ale i dole. Prostě jak jsme tady u lesíčka, tak tady máme furt nějakou havěť. Musíme si zvykat. To vypadá dobře, ne? Vypadá hrozně dobrý, viď? By to mělo být na tady ten balkon, ale to mně přijde, že je tady teda další. Chceš nějakou mást? I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I know what it's like to be broken, and I know what it's like when nothing goes your way. So I'm just gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Převalíme, Honem. Pojď ke mně. Maxi, kam se schováváš? Kam se schováváš? Pojď se převalit. Pojď. No, tak to vypadá fakt skvěle. Mám z toho velkou radost, že jsme už taky to koupili, protože už je to taky asi podle mě měsíc, co jsem o tom něco říkala a jsem to koupala. Jsou různý, že jo, i materiály a všechno, ale jsem ráda, že jsme pořídili něco jiného než ten bambus nejlevnější, na který jsem koukala. A koupili jsme teda v té oby. A Maxinka si teďkon tady hraje s těma kostičkama jejíma oblíbenýma. Potom jí musím přebalit, ona mi tady utíká, nechce. A chtěla jsem vám teda jenom říct, co ty naušnice, jak to bylo. Žili jsme stejně jako u Aurinky, tak jsme byli v tom Helu, což je v Praze na Holešovicích. A šli jsme tam teda už s Aurou na doporučení možná někoho z vás, anebo celkově prostě ani nevím proč. A byli jsme tam hrozně moc spokojení. Tam právě to dělá Míla a byli jsme fakt jako nadšený z toho přístupu a všechno prostě bylo super. Hlavně ty náušnice píchají, nenastřelují, což jsme taky chtěli. Je to vlastně, co v tom jako vždycky je, tak náušnice z bioplastu a stojí to teda 1000 korun a všechny teda ty náušnice a to tam může být klidně i půl roku a minimálně 2 až 3 měsíce. A nic se s tím vlastně vůbec nemusí dělat, což je prostě super. No a jak říkám, u Aurinky jsme byli hrozně spokojení, tak jsme teď jako s Maxinkou ani nějak nepřemýšleli, že bychom šli jinam, prostě jsme šli automaticky sem. A oni to dělají jenom v sobotu, takže většinou to je třeba jakoby delší jakoby čekání na to, ale tak to vůbec nevadí. A oni teda teď se lehce přestěhovali, mají to tam mnohem hezčí, takový větší prostor, vypadá to tam fakt skvěle. Jsou tam fakt stále neskutečně příjemný, fakt jako profesionálové a lidi na svém místě. Paní tam, Aurinku ne, paní tam Maxinku tak jako trošku odreagovávala takovými plišákama a přesně vlastně
vůbec byla úplně v pohodě Maxinka, jediný samozřejmě ve chvíli, kdy se to jako už se do toho šlo do akce, první, že jí to tak naměřovali a tak. A pak vlastně, když vlastně píchl a poprvý, že jo, tak samozřejmě začala brečet, to je jako asi automatický. Potom, že jo, jí tam na naušnici, přestala prostě, jakože je fakt vidět, že to nebolí. Hnedkon vlastně přicházela rychle k druhému uchu a to samé se stalo vlastně s druhou naušnicí a u té dokonce brečela jenom, když to jakoby píchl a potom už v tom, že jo, měla jakoby tu kanilu a začala tam dávat tu naušnici, tak to už ani nebrečela, tak to jenom dodala dudlík a koukala jako na mě. Takže jsem měla hroznou radost, že to šlo ještě líp než u Aurinky a fakt jakoby ten pláč a ta doba toho jako toho strachu nebo té bolesti nebo jak to nazvat, prostě toho pláče, tak trvala jak u Aury, tak u Maxinky asi, já nevím, minutu, maximálně minutu a půl, ale to je podle mě přeháním. Fakt je to rychlá akce, precizní a mám velkou radost, že to teda má za sebou a má teda na ušnice ta naše holka, viď? No, takže pokud jste fakt z Prahy nebo i ze Středočeského kraje nebo máte prostě cestu do Prahy, tak můžu všema deseti doporučit právě teda studio Hell. A já vám ještě ukážu, protože to je tak roztomilý. Ty máš naušnice, no proti tomu oknu to asi nebude úplně vidět, viď? Ty máš naušničku a na druhém taky, ty jsi teď trošku jako i pejsek. Máš naušničky. Tak jdem přebalit? Přebalíme? Jo? Vyměníme plenku? Plenku vyměníme? Ne. Vyměníme plenku? No a... Nějaký černoch tady na mě kouká. Maxi, tam táta? Táta? To ne. Táta. No a jinak... tam táta Maxi? Ahoj, táto, ahoj. No a jinak mi teda vedle poklidit, kluci už tam na to makají. A ať vám to teda můžu ukázat hezky celý ten balkon, jak je to hotový, chci vám ukázat ten stůl, mám z něho extrémní radost, včera ho kluci přivezli. A ještě jsme koupili teda to světlo, tak to vám taky pak ukážu a koupili jsme tu, i tu prodlužovačku na tu sušičku. No chci vám to tady pak hezky ještě ukázat, až to budeme mít všechno hotový. A já pak zase zalezu do postele, protože mám nějakou práci a mám být co nejvíc v klidu, tak teď jsem myslím, jako byla dost akční, takže ať zalezu a mám trošku klid. Tak přebalíme kočičko, přebalíme Maxinku. Přebalíme Maxinku? Tady taky stojíš u mámy. Taky stojíš. Minule už takhle se pustila a pár sekund stála sama. Vidíš, Maxi? Tady jdem přebalit. Jo. Ne. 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 Musíme. Va, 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 va. Va, va, va. Kon manžel dělá žárovky. A proč jí měníme? Řekni. Kvůli úspoře. A kolik žerou? Řekni, to je zajímavý. 60 W proti 9 W. Což je třeba úspora kolik? Já nemám představu. Třeba i milion. Ty vado, vy bude milionáři. Když jakoby třeba 40 hodin denně. Tak i milion. Jo. Ty vado. No a tady ta slečna, tady furt stojí u toho stolu. Já vám pak ukážu celý hezky, až to bude uklizněný. Bude naarančovaný. Jo, až tam máme ovoce, mísu s ovocem. Mísu musíme ovocem. Ještě koupit. A tajnej šuplík na mekáč. Jo. Maxi, co ty děláš? Lásko, tak co? Co jdeš dělat teď? Jsou přeměny bytu. Skoro jak vestaví se sen. Kutil ten. Tak co? Co kutila? Co jdeš dělat teďka? Kutil Ferko. Tak co? Teď to musím dostat z tady té ochrany dětský. Ty vado.
Já to natočím, aby viděla, jak jsi zručnej. No a pak musíte jakoby... Ono to za začátku nejde, já sliním. Jako idiot. A pak už to je. Ne, pak ještě... To si myslíš, že to je, a ono pak to ještě chvíli trvá. A ty už si říkáš, tyhle, už mám křeč v ruce. A nesmíš přestávat, furt točit na stejnou stranu. Jakmile získáš pohyb, tak prostě jeď, i když máš křeče. Lásko. No. A pak už to skoro je. Ale pak přijde problém, že jo? A to už si nevíš, tak pak musíš... Zítlu. A to trošku kousnout. No jenom, že to je pána překážka, že jo? A takovýhle malý jazyček. A je to. No. A pak už to je. Takový kreten. No tak jo, takže teď vyřekni. Tak už vyřekni, co jdeš dělat. No, pak si dodávku na vždycky. Co? Mě to strčí na díry. Maxi! Už to je rozum. Maxo! Já z tebe nedostanu, co tady jdeš dělat? To? Co jdeš dělat? Zapojit sušičku. Zapojit sušičku, uuu. Já mám zručenýho muže. Jen ten kabel jsem nedomyslel, že to bude vidět. Já myslel, že je bezdrátový ten kabel. Takže ten se dá sem. No a potom to tady taky bude muset nějak manžel vymyslet, aby to se nějak zalištovalo, nebo jak se to nazývá? No, zalištovalo se, dobře říká. Jo? Jsem jenom koupit lištovač nějaký. Ty mě sadaš dneska. No. Protože se tady teď takhle vytváří po bytě. No. Jestli se mi to za... No, jo. Prostě jako v pavoučině. Malý pavouček. No jenom, že on pak vyroste, se skočí na zem a pak je to ten velký, co tam běžel. Ježiš, to ti mám úplně blízké. A pak je to ten velký, co tam běžel minule. Fuj, to byl nechutnej. Tak to musíš vysálat hnedko. No, že oni nakladli vajíčka. No, tak je musíš vysát. Mě... Já jsem chtěla ukázat, co jsem dostala od zoubkové víly. Za můj vystřený zub. Včera jsem dostala takhle přátele. Ty jsem si moc přála. A teda úplně náhodou mi to jako manžel koupil, protože to jako netušil. A teď jsem ještě dostala jedno. Jak náhodou, že jsem to netušil, jako že máš ráda přátel? No ne, jako že tu knížku chci, jako že jsme o tom nějak nemluvili. Tak to je jasný. A od mé oblíbené Jojo vyšla další knížka, já jsem o tom nedávno mluvila. Takže teď mám dvě knížky, no tak to se do toho musím pustit. No jinak my teďka jsme se připravili a jdeme na nákup, ale sebou vás brát nebudeme, takže vás nechám doma. Jdem si dát první jídlo u stolu, jako lidi. Tortilku s kuřecím masíčkem. Oh, kdo to tam je? Nejseš naladěná. Kdo to tam je? Ta Maxinka. Ta Maxinka? Nemůžeš se? Kousni. Když nechce být vidět. Tak já si kousnu do tvýho. Takže já jsem si teď dala vanu. Bylo to super, zase jsem se posunula dál v té knížce. Musím máknout, ať můžu začít s novejma. A začíná mi to nějak bolet, ale to je asi tím, jak tady prostě přece jen nejsem úplně v klidu. Peru, suším, teď jsem přerovnala celou chodbu. A tak, no, takže, ale dobrý, je to v pohodě, jsem jako mile potěšená, že to není tak hrozný, jak jsem se bála. A jenom jste mi psali, jestli bych vám mohla ukázat, jak to mám teď v komodě řešený. Ale já jsem to ukazovala v tom videu o šatníku. Já ho hodím sem, pokud ne, tak není to tak dávno, co jsem ho natáčela. Ale ukážu vám to teď klidně jenom v rychlosti, jak to mám jako nějaký šuplíčky nebo nějaký místa jsou jako narvaný. A už se fakt hrozně těším na tu skříň, kterou Maxinka dostane k narozkám. Teďkon teda tady to už jsem musela taky využít na nějaký věci, protože tyhle dvě zůstaly stejný, ale tady jsem musela narvat deky za plenky a plenkovník dá teda sem, jinak byl tady, takže mi to teďkon tady kazí jako dojem. No a tady jsou narvaný všechny zimní věci. Jsou tady jako aurinky bunda, aurinky ta kombinéza, aurinky další bunda, aurinky bunda, ale myslím si, že za pár měsíců i klidně maxinky bunda, tady je maxinky vestička, aurinky bundička, šály. A pak tam jsou myslím takový ty rukavičky ještě,
jo, tady jsou ty rukavičky a tady jsou ještě jedny kalhoty k téhle z té bundě. Jako, nevím to kam dávat, to jsou přesně věci, co pak poputují do té skříně. No, ale jinak, teďkon teda holky mají tolik věcí, teď je všechno vybraný, takže vám to klidně můžu i ukázat. Maxince jsem teda vyndala další velikost těch bodíček a má teda teďkon 5 bodíček a má jedno tričko s dlouhým rukávem a 2 trička s krátkým. Jinak se ale držím toho, co jsme prostě předtím vám taky ukazovala. Teďkon teda jsem dala pryč ty kloboučky a tak, že jo, ale tady mám nějaký nákrčníky, tady mám čepičky, ponožky stále, tady mám takový ty teplý ponožky, ponožky nebo takový ty botičky od toho Lodgeru. Tady mám jedny takový, sice kraťásky, jsou takový ty lacláče džínový, ale já to chci dát Maxince na oslavu prvních narozenin, protože to měla i Aurinka. Stejně tak tyhle ty punčošky bych k tomu chtěla asi dát a asi jenom nějaký tady to lehce růžový, světle růžový tričko, ne bodičko, myslím si, že by to mohlo být hezký. Jinak tady má teda Maxi jako kalhoty, také vypadá, že jich má jako hodně a asi i jo, ono to jsou totiž dvě velikosti dohromady. Tady má teda jenom legínky a tady má tepláky, ale vlastně myslím si, že všechny tepláky, jo, má po auře, že fakt nemá nic novýho, jediný, co má nový, je pár legínek, to máme taky z toho Brumly, tyhle ty, jsem vám ukazovala minule, ty jsou z Pepka. Tak, no a potom teda, s čím máme obě holky problém, jsou samozřejmě mikiny, to je věc, co taky bude asi lepší, že by to bylo někde jako jinde, třeba i na ramínku. Ale tady má jedny šatičky, jsem jí nechala takovýhle větší, tady má pyžámka, tady jsou teda ty plavky, no, a tady jsou teda mikiny, těch mají asi jako hodně, ale prostě ty velikosti teďkom všechny jako by mohla uníst, ale nemyslím si, že reálně všechny jako bude mít, všechno bude mít na sobě, no ale vyndala jsem to. Aura. No, tady to je vtipný, jako má hrozně triček. Tady to jsou s krátkým rukávem a tady to jsou jako už s dlouhým a s dlouhým, tady má teda ještě jednu košili, ale jinak teda má jich fakt jako hodně. Ale tak aspoň přesně, jak říkám, neřeším teď tolik to praní, to je jako taky fajn. Tady má pak pyžámka, kalhoty, tady má teda taky tepláčky a tady má legíny a tady je takový jako různá směska. No a teda, kde bojuju, je taky tohle, protože no, tady se mi to už špatně zavírá. Tady má teda kalhotky, ponožky, tady má 3 šatičky s dlouhým rukávem, no a tady teda jsou mikiny, ale prostě ty mikiny jsou takový blbý, no, že se to blbě zavírá. No, ale jako je vidíte, takhle prostě nějak se to jako dá, dalo by se takhle i fungovat, to ne, že ne, ale těším se na to, že to budu moc více rozprostřít a myslím si, že i kolikrát minule třeba jsem měla jednu mikču úplně tam jako dole zastrčenou, až jsem na ní jako zapomněla, skoro, teď jsem ji teda jako vyndala a Aurinka ji párkrát měla na sobě. Ale přesně, jak tam toho je hodně, ale zároveň ty velikosti jako jim jsou a jsou to hezký věci, tak to jako nechci uklízet někam. Takže teďkon je to tak, že aspoň díky tomu fakt jakoby můžu prát mnohem méně krát. Takže si to jako užívám. No a celkově teda jsem začala řešit ten pokojíček, na to se mě hodně ptáte, jak to budeme řešit, co kupujeme za postýlky. Protože já jsem říkala, že by nejspíš teda vytvářel. Ale já jsem včera, využila jsem toho, že jsem jenom ležela a včera jsem to jako ještě promýšlela a hodně teda co, tak samozřejmě chci, aby to tak jako vyšlo finančně asi jako nejlíp a našla jsem teda cestu, která se mi asi nejvíc líbí a nakonec by teda to manžel nevytvářel, protože jsem našla, já už jsem to ukazovala na Instagramu nebo na Instastories, jednu postýlku z IKEA, kterou bych s holkám chtěla pořídit, každý teda jednu. A jediné, co u toho uděláme, je, že uřízneme nožičky a tím pádem ta postel bude hodně nízká, takže se nebudu muset bát Maxinky, že prostě bude moci vlejzat a zalejzat sama. No a začínám to tady právě řešit. První jsem říkala, že bych chtěla asi jednu takhle a jednu takhle, ale včera jsem tady právě chodila s metrem a různě jsem to tady zkoušela a docela se mi zalíbila možnost a asi to tak i udělám, nebo tak zkusím to a uvidíme. Je, že by teda jedna postýlka byla takhle, byla by tam trošku mezera a druhá postýlka by byla takhle. Že by je tady prostě měly takhle společně s mezírkou teda, ale že by to podle mě bylo hezčí a celkově se mi
I to, co jsem si našla, ty postýlky, ty matrace, to jsem taky s váma hodně řešila. Matrace, jakou vybrat. Já vám to samozřejmě všechno povím, protože ještě to není úplně definitivní, tak to nechci jakoby říkat a pak třeba říkat, že to máme jinak a tak. Takže ještě vám to úplně nechci říkat, ale nebojte se, můžete se těšit určitě i na speciální video, kdy to holkám tady děláme ten pokojíček, protože se na to hrozně těším, takže to všechno chci zaznamenat a tam vám určitě ukážu a všechno povím, kde jsme co pořídili a tak. Ale fakt se na to těším a doufám, že i vy se můžete teda těšit, že se vám to bude líbit, protože fakt mám z toho velkou radost, jak jsem to nakonec vymyslela. Myslím si, že i finančně to vychází úplně jako nejlíp a jsem moc spokojená. To jsem zase rozkecala, no nic, jdu zase vedle a jdu zase něco dělat. Maxo? Rozsvícíš? Jo, dívej. Jo. Okýnko, veď sloníček tam je, veď. Má chobot? Výborně. Výborně. Jinak já teďko ani nevím, jestli se vám tady to někdy, asi jsem vám to už ukazovala. Já myslím, že jo. Já když tak hodím link dolů do popisku. Vždyť si vzpomenu. Doufám, že jo. A myslím, že jsem vám to už ukazovala i linkovala, ale docela často mi na to chodí otázky, tak možná, že i ne. To mamka je vtipná, viď, no. Myslím, že se to jako líbí hodně Maxince, ale hodně to zajímá i Aurinku. Tam je zip, viď. No, to, takový to, jak to prostě trénou ty děti tu motoriku, jak jemnou, tak tu je hrubá, nebo jak se nazývá, ani nevím, prostě motoriku, no. A různě prostě zkoušej, co to všechno se dá dělat, no to má ráda. Taťka má taky jeden fidget spinner, tak to jí moc baví. Ano, to zasla, to ani nevíš. Si chceš stoupnout, nebo co děláš? Oh, hezky, hezky, výborně. Ty stojíš! Hezky! Tak to je poprvé, co se mi to povedlo. Ano, šikulka! Šikulka! To je poprvé, co se mi to povedlo natočit. Když jsi taká zatleskala, jo? Tak ukaž to. Maxi už má hodně měsíců, takže se táta rozhodl, že už je na čase začít trénovat i s Maxinkou. Duše to se víc užívá ten pát. Padá víc. Šikulka. Hej, pápa. Ahoj, říkaj, uvidíme se zítra. Trying to move, but it's hard, I'm out of breath. Oh, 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 oh. Nothing belongs to you in life. Oh, the picture of you cuts like a knife. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles. Ahoj, lásko, co tam děláš? Co tam děláš? Dneska je úplně nádherně venku a jinak jsem úplně nadšená z toho, já nevím, jak to mám nazvat, prostě z té zábrany. Fakt je to super. Je úžasný, že je to i UV, takže tady vždycky bylo jako horký ty kameny. Teďkon to vůbec není, takže fakt jsem extrémně nadšená. Co ty? Je krásně?
Teďka už šel pro ségru. A tak za hoďku budou doma, hrozně se na ní těším. Jediný teda co, tak dneska mě to nějak pěkně bolí, i přes prášek, tak nevím, jestli to může být třeba tím, že jsem včera byla jako dost akční, anebo prostě jenom to prostě bolí, no. Tak uvidíme. Jdeš ke mně. Dej. Dáš mámě? Max, se je na obličnice. Ty jsi hrozná obličnice. Já. Jsme Maxinka, viď? Kde je pápa, Maxinko? Ahoj. Dáš si pusu. Jsi znala pusinku? Jo. Zítra potřebuju to okno umejt. Já to mi připomněla, jsem vám chtěla něco říct. Kočko. Čau. Kuk. Ach jo, co to je, Maxi? Co to děláš, jak si chci? Já jsem vám chtěla říct, že mimochodem jsem nějaká nastydla. Mám ucpanej nos a smrkám teda do toho ještě, ale teď mám třeba zrovna ucpanej. A trošku mě bolí jako v krku. Já jako si říkám, že už je to takový to, že to tělo prostě se zbavuje všech těch srajíd a srágor a všeho, co prostě teď se děli. Tak si říkám, že to tak nějak jako odejde a bude to dobrý. Snad jo. No a co jsem chtěla říct, že až přijede manžel s Aurinkou, tak si pak nejspíš zase půjdu na chvilku lehnout. A chci si dát dokupy, nevím, jestli to znáte, on to jako asi známý. Já vím, že něco takového jako existuje, ale nevěděla jsem třeba vůbec o co jde. A jedná se teda o nějakou takovou tu terapii domova. A koukala jsem na to a líbí se mi to. Akorát teda jako nejsem úplně člověk, co by takhle jako jel podle těch e-mailů a tak. A líbí se mi tady nějaká ta Fly Lady, teď si myslím, že to říkám dobře. Ale chtěla bych si jako podívat na ty jejich různý jako týdenní plány a tady tyhle ty věci. A chtěla bych si podle toho udělat nějak jakoby svoje plány, protože mi to přijde hodně zajímavý. A chtěla bych tak zkusit od příštího týdne začít jakoby fungovat. A jsem zvědavá. Jako, co jsme to četli, jsem ukazovala i manželovi, tak nám to přišlo jako fakt super. Že prostě opravdu jakoby jeden týden se vlastně věnujete jenom určitýmu okruhu v té domácnosti a přijde mi to jako hodně zajímavý přesně v tom, že je to i takový to důkladný, že to není takový to rychlej úklid a jednou za ten takový ten jako hlubší, ale přece nikdy to není takový to hluboký jako nějaký skřínky a podobné věci, skříně a tak. Takže se mi přišlo jako zajímavý zkusit to takhle tady ten vždycky tady ty jako týdenní úklidy, týdenní okruhy. Přijde mi to fakt jako zajímavý. Takže se na to pak chci podívat, chci si to nějak sepsat a jsem na to hrozně zvědavá, jestli mi to bude vyhovovat a myslím si, že by i mohlo. Takže to vám pak určitě dám vědět a kdyby mě to nějak jako chytlo nebo bavilo nebo něco, tak bych vám to možná i natočila jako formou uklízecích videí, že by to bylo zase trošku něco jiného. Tam je ta slečna, tam furt je prostě na balkoně, jí tam hrozně baví. A tady to jako velký okno je v tady tom ještě víc úžasný, že prostě na ní vidím, že to není někde, že bych se o ní musela bát, že ona vidí na mě. Ještě jak dneska fakt svítí sluníčko, je tam krásně teplo, to je tak příjemný, máme tady otevřený celý den dveře, takhle do kořán a je to hrozně prýma. Ahoj! Chceš vidět, jaký má náušničky? Ahoj, dělá se, Tak se podívej. Pojď se podívat, jaký má náušničky.
Vidíš je? Ty a koukneš na ně? Já se podívá. Líbí se ti? Chceš obejmout? Ona spinkala. Mamáka. A jaký to bylo, babičky? Dobrý. A viděla jsi už stůl? Hele, a co je na balkoně? Čekaj, tam je taková záprsa. A víš proč? Aby nebyly ty, ta podlaha, aby nebyla horká, abys tam mohla chodit a malovat si křídama. Chci si malovat? Ne? Spala celou cestu. Jo. My jsme v tom boxu, v tom superboxu měli tady tu Paulu ten dort, tak jsem se rozhodla, že to zkusíme, jsem na to zvědavá. A už jsem teda, tady se mi rozehřívá trouba, tady už čeká ta první část ve formě, než se rozehřeje trouba. Pak tady je ještě teda nějaká směs na vanilkový krém a pak ještě směs na kakaové skvrny. Tak jsme to zvědavá. Jinak tady z toho zbyla, že jo, ta stěrka. Tak Alinka si jako správná pomocnice, která to všechno zamíchala, tady může dát a koukám, že dala... Ty jsi dala sekře, viď, ochutnat. Jo. Tak si... Aurinko, hačni si jinak, jo, lásko. Super, děkuju. No, takže tady jako správná pomocnice... Ach jo. Maxi, ty si ožíváš mnohem víc, než se gravím, věku teda. Ano, ano. Tak ono se to jednou taky nezblázní, je to dobrý. Jo. Tak to ještě vždycky olíze, jo? Tak korpus už se chladí. A Aurinka tady za chvilku zamíchá se špenovou pusou ten krém, viď? Budeš míchat? Musí, já počkat, až to vychladne, kočko. No, tady už máme připraveno mlíko. Do toho nasypeme tuhle směs. Takže krém je hotový, takže ho naliju na korpus a ještě udělám tenhle ten čokoládový krém, což je vlastně už jenom tady ty skvrny. Máme hotovo a teď má 2 hodiny odpočívat v lednici. Říkám, Maxi to zmenšila. Mám taky malovat? Jo. Tak se namalé máma sluníčko. Taky namaluješ takový velký sluníčko, je očíčka. Očíčka, jedno očíčko a ještě druhý očíčko, pusinku. Výborně. A paprsky, aby svítilo. Výborně. No to je krásný. Maxi jde taky malovat. Auli, co pak děláš? A ty nervy. A jsi hodná? Já. Je na by, maminko, je hodná Aurinka? Ne, zlobí. Ty zlobíš? Jo. Chceš namacet na sebe? Ne. Tak si namacej. Tak a teď dej pusinku Maxince. Jako Maxi. Tak je hodná, výborně. Tak řekni, my chceme si dát pusu, jo? No. Dala si pusu? No. Tak to se hodná. A co teď budeš dělat? Já jdu do táta. Jo, budeš hrát? Jo. A kde je táta? Tady. Ne, tady. Tady dole? Jo. Jo, nevidím, kde je? No tak my už máme večer, já jsem vám chtěla ukázat, jak to vypadá teda, ale ono se to hrozně odráží, takže... Ale není to ohrádka, kdyby si to... Není to ohrádka. No, takže to moc nevidíte, ale předtím jste to viděli jako asi už dostatečně. Co jsme ještě chtěli ukázat? Jo, stůl. Není to tady teda ještě úplně tak, jak jsem si představovala, jakože uklizený. Ale stůl teda máme takhle. Jo. Tu teda máme takhle, máme tady teda 2 židle, ty jsme měli vlastně už ve starým bytě, i to už si jako vezeme, no, neseme sebou dlouho. Vlastně v bytě, kde jsme ještě nebydlo, než jsme ho měli. Když se tak vezme. Já myslím ty židle. Jo. No a ten stůl je jinak, ten jsem, u něj jsem já snídávala, obědvala, večeřila, když jsem byla ještě
náctiletá, ten máme vlastně od... U něj možná je plodila. Ne, to ne. A ten máme teda vlastně ze starého bytu, vlastně když ještě jsme bydleli s mámkou i s taťkou, takže to je fakt jako starý stůl, ale úplně skvělej. Pak tu máme tu lavici, že jo, tu si neseme taky už po už jako několikátej byt. Konečně má uplatnění, takže stůl se velice rychle, jsme ho velice rychle přijali do rodiny a jsme u něj pořád. Co jsme chtěli ještě ukázat? Světlo. Obrázky. Světlo máme zde. Je tady teda ten kabel a jinak to asi udělat nepůjde, takže to nám trošku jako kazí jako design, no. Nejsem z toho nadšená, ale jinak to asi nejde, víš. Jo. No potom teda máme tu sušičku, takže tu zatím manžel vymyslel, takže ji máme zapojenou nakonec tady. A jenom vlastně tady to je vidět, protože tamhle jakoby to jde do lišty. A tady by manžel asi koupil teda nějakou taky lištu, a aby to nebylo vidět, ale zatím to je zalepený a mě to teda nevadí ani takhle, popravdě. Vypadá to tady dobře. A co ještě, tak jsme doplnili další obrázky a tady to zrcadlo, co mám hrozně ráda. Takže to začíná tady být takový útulnější a pticín jsme tak nějak vyklidili, uklidili. A už tady má zase Aurinka to svoje sezení a ten svůj botník. No a hned je to takový lepší a jak říkám, tady je milion věcí, ale to teda na konci září by už mělo konečně jít do toho sklepa. A to by mělo být asi vše, viď? Asi jo. Asi jo? No vypadá to tady takhle teda. Myslím si, že je to velice hezké. A jsme z toho nadšení. Jo a ještě tady nad stolem máme to srdíčko, který už máme taky hrozně dlouho. Takže to jsme hledali místečka a myslím, že takhle to vypadá moc hezky. Jinak na tady tu stěnu, ta se úplně jako říká o nějaký obrázky, takže začínáme koukat právě na AliExpressu na nějaký obrázky, na tu sedačku i na nějaký ten stůl. A tady máme ještě ten obrázek, si zapomněla. Jo, ještě tady ten obrázek. Tak ho teď představ. Jo, takže tady máme ještě ten obrázek, ten je ze svatby. Jak jsme byli úplně koukej. Krása. Já jsem se moc nezměnil. A to, no, ty. Jestli jsem ten vlevo. Jo, jo. No tak jo, tak my jdeme spát. Takže se mějte krásně. A dejte like a odběr. A to, co vám vlog líbil, byl takovej dlouhej a hodně takovej po dlouhý době aktivní mi přišlo. Takže doufám, že se vám líbil. Ano, miláčku, jdeme. Ano, jdeme spát, tak se mějte hezky.